Milí přátelé, já vás zdravím. Jsem Pavel Nový a tohle je Čtení pod lampou. Chci vám poděkovat za vaši přízeň během celého letošního roku. Ať už sledujete a posloucháte moje dílka pravidelně, nebo jste se jen náhodou zabloudili. Vybírám si texty, které mě nějak oslovují a baví mě. Ale je pro mě důležité vědět, že na druhé straně existuje někdo, kdo si tu nahrávku rád pustí a poslechne a třeba ho také potěší. Chci vám popřát požehnané, klidné a radostné vánoční svátky, abyste se mohli potkat se svými blízkými a s přáteli, což v dnešní době není úplně samozřejmé, a strávit celý ten čas v klidu, míru a v radosti. A do nového roku vám přeji hlavně zdraví a dobrou mysl, to nejdůležitější, co dnes potřebujeme. A budu se těšit na shledanou nad dalšími povídkami a texty.